Dobrý den, jmenuji se Jaromír Tichý. Na CEMI MBA působím jako lektor od roku 2012 a jsem garantem 5 předmětů. Inženýrské a magisterské studium jsem ukončil v 90. letech. Titul MBA studium v oboru finance jsem dosáhl v roce 2010 a v roce 2019 jsem ukončil doktorské studium v oboru finance na Vysoké škole finanční a správní. Praktické zkušenosti s podnikání mám v oboru bezpečnostních služeb v oblasti podnikové ochrany majetku a osob z let 2001 až 2003. Období let 2012 až 2014 jsem pracoval ve dvou společnostech zabývajících se projektovou činností v oblasti rozvoje lidských zdrojů a e-learningové formy vzdělávání v rámci dotačního projektu Evropského sociálního fondu. Od roku 2002 působím v akademické sféře. V současnosti jsem odborným asistentem na katedře ekonomie a managementu Fakulty ekonomických studií při Vysoké škole finanční a správní. A od roku 2019 jsem hodnotitelem projektu Technologické agentury České republiky. Byl jsem členem Rady expertů České manažerské asociace, členem České společnosti Projakost a členem Menzy České republiky. Jsem přesvědčen, že studium na CEMI MBA je vedeno progresivní a inovativní formou a dokáže naplnit představy moderního manažera o způsobu a obsahu profesního vzdělávání. Studium je pro manažery podniků nebo soukromých firem výhodné v pestré nabídce oborů a předmětů studia, dále v možnosti volby předmětů dle potřeby manažera v rámci oboru Flexi MBA. Délka studia a flexibilní časový prostor pro studium jsou vstřícné manažerskému a pracovnímu vytížení studentů. Domnívám se, že význam manažerského vzdělání rok od roku stoupá. Získání titulu MBA, po případě dalších oborových profesních titulů, je osobní i firemní konkurenční výhodou. Věřím proto, že zvolíte profesní studium na CEMI MBA a těším se na naši spolupráci. Studiem předmětu oceňování podniku získáte možnost seznámit se se základními principy a prvky oceňování podniku směřujícími k souhrnnému ocenění daného objektu. Získáte základní znalosti v oblasti oceňování podniku, pochopíte pojem oceňování podniku, jeho účel, poznáte základní členění metod a kategorii oceňování a základní postupy při oceňování podniku. Pochopíte strategickou analýzu oceňovaného podniku jako výchozí rámec pro oceňování podniku a vypracování finančního plánu jako základu pro ocenění podniku výnosovými metodami. Po absolvování budete umět kvantifikovat a specifikovat riziko, vyhledat bezrizikovou výnosovou míru. Budete znát metody stanovení rizikových prémií. Budete umět definovat a zkonstruovat typy výnosů odpovídající různým výnosovým metodám, dále znát i možnost využití majetkových a tržních metod a umět je případně zakomponovat do souhrnného ocenění. Po absolvování budete schopni zpracovat souhrnné ocenění vybraného podniku. Těším se na spolupráci při studiu tohoto předmětu.